Opět nahrávám, mluví do toho Jana. Trpasíku, pověz si lepší mikrofon. Ty používáš mikrofon u laptopu, ten integrovaný? I myslíš, jako, že ten se rovnou ty to, že mluvíš, že žádný jako, že mikrofon kolo sebe nemáš, jak kdybys mluvil do toho notebooku? No ano, to je integrovaný mikrofon, prostě ano, jsi to řekl. No tak samozřejmě, to, jenže to už tak bratr má, já vlastně notebook nemám. No tak prostě do toho strčíš mikrofon, nebo headset, to stačí cokoliv do toho strčit a nastavit to místo toho, to není problém. To ani nemusíš nastavovat, když to máš nastavený správně jako já. Já jsem mám tady jako jeden funkční mikrofon a ten je u toho počítače a to nepožívám. No jenže já ti nerozumím ani slovo, takže. No a já kdybych si zvyšel mikrofon, tak to se mění, tak to se mění, tady budeš pěch. Tenhle mikrofon na notebooku, ten integrovaný, jsem používal na první nahrávku, kde jsme hráli Counter-Strike. Slyšíte mě teďka líp? Jo, je menší šum. Tak jo, jinak pak si ještě u kováře, jakmile budeš mít určitou úroveň, myslím, že od 30 víš, nebo něco takového, tak si můžeš dát bulk order info a on ti může dát za zakázku. Jo, třeba vyrob mi, u tebe to bude, já nevím, 20 sekir, jo? A ty mu to vyrobíš a dostaneš za to prachy, věci navíc, nebo nějaký speciální materiál, chápeš, ne? Ne, jasně. Jo, a on ti to dá ve formě takového svítku a ty věci pak přihazuješ na něj a on ti to píše, kolik to je, třeba ten svítek ti píše 8 z 20, když jich tam dáš 8 do toho svítku, jo? Pak ho přetáhneš, když je plnej zpátky na toho člověka, co ti to zadal a on ti za to dá prachy a věci. Já teďko mám udělat... jak se jmenuje ta čepička, co mám já, to je klobouk, ty klobouky, co mám já. A ještě mám dělat sukně. Já jdu dělat sukně. Tak a tady je to jak na rychlosti klikání. Jaký divný tě makra. Děláš s makrama? No, chtěl jsem si udělat na to střílení a nechci tyhle v tom razoru, tak jsem to půjde, to na to lehle. Střílení jsem ti to nedořekl, protože mě se už je trpaslík. Počkej, možná mi napsali z toho, zvlášť tam. No to bych chtěl vidět, tyka. Co tam po celku jdou psát. Vlož to podpora. Dobrý den, zašlete nám název souboru a IP adresu, se kde jste nahrávali. S odkazu níže, děkujeme. Co? Zašlete nám název souboru a IP adresu, ze které jste nahrával, z odkazu níže. No, takže já jim prostě pošlu. Hele, odpovědě. Pošlu do prdele. To mi toho napsal hodně, no. To jsem fakt rád, no. Ale vzal to sportovně. Já jim úplně, ty vole. Já to řeknu na videa, čekaj. Nahráváš? Jo, nahrávám. Já jsem uploadoval 6 hodin soubor na ulož to. Tím jejich posraným file managerem. Uploadu a po 6 hodinách bylo dokončeno, tak jsem ho zavřel. No teď koukám na ulož to na svůj profil, kde je ten soubor a tady není. Tak jsem mi napsal e-mail. Kde je můj soubor? 6 hodin jsem uploadoval soubor, rychlostí 40 kB za vteřinu. Měl 900 mega. Můžete mi říct, kde je? Použil jsem ten úžasný file manager, pro dokončení nahrávání jsem ho jenom vypnul. Kde je chyba? Vrátí mi někdo ten čas, když jsem nemohl koukat na videa a uploadovat jiné soubory nebo se vkladu číst e-mail, O2, hm? Oni mi na to napsali, zašlete nám název souboru a IP adresu, se které jste nahrával. Bomba. A ti ho vrátí. Ale už nahranej bych ho chtěl, prosím. Chybí poslední byte. Já nevím, složitým já na to nic neupladnu. Mě když to upladu přes jakýkoliv prolížeč, tak mi to exne na 1%. Prostě mi to se mi... V 1% se mi znova značně ulož to jako stránka a konec. Jo. A ten file manager mi nefunguje pořádně. Takže já jsem na tohle, když jsem něco potřeboval, tak Foreshare, kde máš 10 giga. Ten jsem měl už dávno předtím, než byl teda ten mega, kde říká, že kolik, 50 giga nebo kolik 50 tam giga na mega, no. Můžeš se mega upload. Ne mega upload, mega. Mega upload skončil. Ale, je náhrada za mega. Jo. Upload, takhle. Ano. Mega je nahrazen, mega upload. A jako ten klient je úžasný, protože ty vlastně synchronizuješ jenom složky a ty můžeš pozastavit tu synchronizaci. Takže dneska si to s tím uploadnout, tak pak až třeba budu chtít dokončit, tak to jenom
pozastaven. Tak jo, je potřeba jich pět, že? O, mě to akorát vyjde. Bez zbytku, skvěle. To šest čípů. Ten pak uděláš a pak zase šípy. Lop. Jej, 16,4. Mám 200 pírek. 16,4%, jej. Jestli jsi mi ze 100 pírek udělal 250 čípů, tak to bych mi 500. Tak já jdu rozstříhat látku, co jsem vyrobil, nebo ne, jo, látku. Fuzi mi Robin Hood, another arrow in the outer ring. Oh, yeah. Tak asi byste mi někdo chtěl natěžit nějaký úro, že? No my na to nemáme dovednosti. Jako my ani nemůžeme, přesně. Asi aha. Tak. To jako kdybych já ti řekl, běž mi natěžit dřevo. Nebo pojď střílet z luku. Každý střílet z luku mi každý to. No to asi strašně jednoduchý, no. To ten ti potvrdí, že? Fuzi, já se to zase už po druhý nedořek. Ty jednak střílíš automaticky, ti ta postava střílí, když dvakrát naklikneš nepřítele a seš ve War Modu, tak už ta postava střílí automaticky. Počkej, takže ale... když si přehodím War Mod a střílím dvakrát do toho... No dvakrát do čeho? No já bych rád do toho Archery Bat. Do toho to nejde vůbec, do toho to musíš přes makro. No. To jsi mi neřekl, do nepřítele to to střílí automaticky, ale do toho terčovníku, ten terčovník to je jako předmět, to cháp, to funguje jako skript, jestli mě chápeš. No jasný, no. To nefunguje jak jako jsi používá Razor? Razor, tam si najdeš záložku makra, tam dáš nahrát makro, nahraješ co děláš, pak vypneš nahrávání makra, dáš tam loop neboli smyčku, dáš play a ono ti to bude dělat furt co si dělal, jestli mě chápeš. Ale vyplatí se tam dát mezery, mezi to dát pravým, insert special. Wait pauze a dá tam třeba vteřinovou pauzu, protože jinak se to snaží udělat moc rychle a ten server to nestíhá, jestli mě chápeš. Okay, takže, welcome to Razor client, blablabla, ok. Razor was unable to locate... fucking hell. No, kurva drát, to spadlo. A musíš to dát na NoCrypt klienta. Cože? Musíš to dát na NoCrypt klienta, ten Razor. Jako spustit jako UO directory? Directory? No, musíš tam nastavit cestu k U. Sakra, co dělá to vláda? OK, unhandled exception. No, tak... Výstupní znaková vyrovnávací paměť pro dekorované znaky je příliš malá. No to si děláš prdě. Jo, ty máš vlastně sedmičky, no tak na těch to nebude fungovat. Tak bohem, hladí berberku. Mimochodem to, co je tady, trpaslíku, to je maskot. Tak proč by to dával? Města. No, ten veře funguje, mně funguje úplně skvěle. Já tak ti doprdala se svým XPčkom, ale... Tak na mých XPčkách všechno funguje, jak má to, že ti to nefunguje. Na sedmičkách není můj problém. Já mám své XPčka. Víš, co by bylo nejlepší? Kdybych tomu typkovi svůj štát poslali po adresu 192.168. To by měl za nebyla. Cože bys mu přesně konkrétně já jsem představil. Poslal bych mu konkrétní lokální IP adresu, což je 192.168, že tyhle IP adresy fungují jenom v lokální sítě, což znamená, co máš doma. Když máš jeden modem, tak se ti vytvoří lokální sítě, to jsou ty počítače, které fungují doma. Pak máš veřejnou a to je každý číslo je prostě stejný. Pro všechny počítače. Prostě ty máš prostě IP adresu, která je v místní síti a máš IP adresu, která je veřejná, což znamená, pod kterou tě vidí internet. Jo? Veřejná je po každý jakoby stejná, když ti tvůj provider, tvůj poskytovatel nemění. A to je prostě to je furt jedna jakoby stejná statická nebo dynamická, že jo? A ta lokální, ta většinou začíná 192.168. A teď záleží, kolik je počítačů, nebo tabletů, nebo čeho možného v té místnosti. A pak to pokračuje třeba 1.12, 1.13, 1.27, nebo třeba 2.35, ale kolik. Prostě za sebou. 19,4%, pane bože, to jde pomalé. Každý modem má většinu 192.168 1.1. Trpasíku, já jsem to udělal s každým typem zbraně mimochodem, proto mám sílu 219. To jsi korbič, ty. Kde no, poznám sílu? No, mám čečá 41. Ty to nemůžeš nic unést takovou malou silou. To musíš mít úplně skoro. Kolik máš nosnosti? Jsi to říkal nějakých 170? Trošku používal si makra, ale to je taky čítování, aby si to nemusel sedět. Ale zase nechceš nad tím sedět třeba 8 hodin, že jo?
Jako makra já začítování neberu, když se také cvičíš prostě, jo. Když si cvičíš postavy. No, kdyby to bylo opravdu nějaký practice mode, tak to pochopím. A navíc to nefunguje pro všecko a nefunguje to částečně, třeba nemůžeš udělat na nepřátele nebo tak, jo, pořádě. Spravím, ty máš ale skóra. Fuzi mi Robin Hood's another arrow in the outer ring. Jo, Robin Hood. Fuzi mi Robin Hood. A že to napsal outer ring, což znamená do toho vnějšího pole. Já vím. To všiml si z toho trpasíku, jak se mu to píše na těch terčích, kam se trefil? Jo, všiml jsem jak mu to, jak mu to. Máš tam to skóre? Jo, vidím to skóre. Počkej, hele, já ti jenom, kdy mi odpověděli z toho uložta, kde jsem to poslal, kdy mi odpověděli. Odpověděli mi 21.16 a já jsem to poslal, jo, to je moje odpověď, já jsem to poslal 18.55, vole. Neříkám, ty vadí do prdele. Nemáš šapku? 21%, jej. Chceš už nakousnutý? Já nevím, ty ho budeš se střílat. Do Apple bych střílel rád, je. Do Apple. Počkej, já si vezmu luk a můžeš tam postavit, já zkusím střelit do tebe, co to udělá. Já mám taky luk, já mám lepší od něco, myslím. Ne, já jsem ho zastrčil do banky. Nejlepší, když majitele iPhoneu řekli, že iPhone je strašně nádherně přizpůsobitelný. Máš jo, tam krytu. Ale nemůžeš tam dát ani vlastní klávesnici na Androidu, jo. No, přizpůsobitelný, no. Máš tady všude krysy, jen tak. A jedna dokonce v baráku. Běž, krysaři, běž. Oh, kde? V baráku vpravo nahoru. Krysaři. Kolik je hodin? O, oh, všem 6 minut. To možná tady ještě budu... Jakože tu budeš jenom do 10. Protože se jítra stávám 5.30, tak chci se vyspat. A kvůli čemu stáváš? Kvůli brigádě. A. To je makat, víš, očičkama. To trpasík ani neví, co je to učňák. Že? Já to vím, ale nepočím. Je rozdíl, protože mezi tvým věkem a mým věkem, jo, jenom dobrý. A je rozdíl, protože to jsem věděl ve tvém věku já, to. No, že já jsem to slyšel, že je rozdíl slyšel to poprvý a po několikátě je rozdíl to vysvětlení poprvý. Jak píšeš na skladanou schl nebo h? No. Já seš na tom líp, tak ten postoj. Neser, mě já tam píšu, chr. Já se furt bych loboval, jak má 94% maturity, ale těch 6% blbě, to má co to. To jsou ty jednoduchý chyby. Jo. 53 chyby, jo. Máš nějaký peříčka nebo něco? Mhm. Vy jsem tě. Dej mi na zem, prosím tebe, nedávej mi obchod. Ale jsi na tom koni. Projedu lampou. Že já nemůžu najít furt, co tam... Co, chceš je na zem dát? Jo, jde na zem, nedávaj mi je do ruky, nebo do ruky dát na obchod. Takže tady něco jsem chtěl dát. Já tě dám Maria. Chápeš, já tam pořádně nevidím. Tak se to brálo. Sakra, kde mám věc? Zachul jsem tu. To je takový ticho, když tam není ten šum. Sakra, kde to je? Já jsem... Ne, to není... Jsem měl ještě jednu věc, nebo ne? Ten kurva brát. Moment. Je tady mám tyčky. To nic, já jdu použít to okýnko leho nahoře, který vůbec nepoužívám. Snažím se najít ty peříčka, nemůžu je najít. No tak já se budu... No tak ty nezapomeň nic čas chápat, Joj! Já nemůžu za boha najít, kde mám to peří. Ty jsi mi ho dal? Nebo se to zrušilo? Já ho tady nevidím v finetáři prostě.
Jo, ale taky ne, už jako to je dobrý. To kde kurva je? Tampa! Já jsem napsat nějaký mail. Já nemám ten nástroj, jo, ale já tady všechno projíždím a nemůžu ho za boha najít. Tady je teda grafický glitch na jednom místě. Tady. Víš, jak to peří aspoň vypadá. Jo, jako banda malých pixelů. No, no, tak jako já to vidím tak jako produktu. To si peříčku. Kurva, kde to může vejít? No tady spoustu kravin. No, vidíš. Fakt, já ho tady nikdy nevidím. Podívej se ještě do svého inventáře pořádně. Ne, nemám, já tady mám otevřený inventář. Sorry, já se ptám. Hledej, to je nenajdeš, já ti pošlu e-mail. No jestli je někde v inventáři, tak mi to snad napíše. A tady je... Bylo neviditelný. Víš, proč byl neviditelný? Protože já jsem to měl za obvazama a ono je, obvazy jsou bílý. Takže to bylo úplně neviditelný. No vidíš. Co to nevím, že jsem to... Kolik jich je? 200 a já mám tyček kolik? Mám 178 tyček. Takže budu potřebovat nějaký dřevo. Kde má dřevo? Tady mám 40 kmenů, hop. To budu potřebovat co, nebo... Nejas. Hop. Carpenter, other board, více tyčka, nebo tyčka je v tom? Materiály, shaft, tady. Boards of blocks. Vole. No, 10 hodin. No, ať to ještě dodělám, nebo přišel. Tak jo, mám to všechno. Tak do naší je ammunition arrow. Tak jo, tady jsou 200 šípů. Jo, beru. Počkej, jenom 200, jo. Vzal jsem 200 peříček. No teď jo, z těch minul jsem jich udělal 250. Proto jsem ti těch peříček dal tam 100. No. Tak je možné, že jsem měl někde své vlastní peříčka, který jsem chtěl vyvíjet z toho šípy pro sebe. Ha, ha. Tak čau. Já se to ráno už bohem. Tak já jdu pokračovat v šití. Já jsem si zapomněl vzít šicí nástroje, ono jich bude docela hodně potřeba. Teď zase proklikám všechny ty inventáři, protože se nepamatuju, který to je tady. A požádám tu mikrofon. Já nebudu komentovat raději. Tak. Vůbec vyrobit kým. Komentuj radši. Hele, můžu. Ne, takhle se to dělalo. Jo, kombinovat. Tak už jen 14. Je druhý. Třetí, já je nevidím. Kde jsou v tom inventáři? Neříkejte mi, že jsou zase za něčím. Kde jsou? Já nevidím. Já jsem slepej jak poleno, nebo co, že já nevidím. Na nohách, ne, prostě nejsou. Ale to bude být kůžka. Vím, že se tady nepovedlo, ale co to, který se povedlo, to by mě zajímalo. Čertu už. Ah, skvět.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Já jsem, když se mi to nepovedlo, proberu. Já myslím, že nikdy jedno na víc. Jo, jedno na víc. Takže jich je celkově 14. Obratnost plus 1, skvěle. Co mi to nepovedlo, skvěle. Zase mi to nepovedlo, skvěle. A zase se mi to nepovedlo, skvěle. A hotovou zakázku. Musel jsem být látky. A asi nějaký prachy. Co mám dovolené? Já ani nevím, kolik mám dovolenost. To mám nic dvě dvě dovolenost. Vlastně na hodinu pryč zatím.